How many, Blackbird? At least 30. Roger, Blackbird. Group B, at least 30. We are sending you reinforcements. Roger, Wizard. Když ona má úplně jiný zájmy než já. Jaký? No já chci to, rozumíš? A ona mě furt chce učit jenom anglicky. Understood and confirmed. Říká, že až po válce. A co ta vedle ní? To vypadá, že by nečekala na mír. Tý bych se bál. Sorry, change course to 130. Roger, with this changing course. A co ta kutrnatá? S tou chodí machatý. S tou chodíš ty, jo? Velmi. Ten jejich klid, co? Hang on, Blackbird, hang on. Ten mě fascinuje. A to taky Hitler dojede. Protože on je cholerik. Stejně jako tady Vojtíšek. Já, že jsem cholerik, jo. Já, jo, počkej. Pš, jo. Please. Víš, co mě napadá? Co? Jestli já na to nejdu nějak blbě s tou Jane. My se procházíme, ona pořád mluví. Pusu si nechá dát, to jo. Jestli třeba nečeká, že se na ní nějak vrhnu. No nevím, ale teď budeme chvilku držet hubu. Tak o tom ale přemýšlej. No jo, půjdu. Franto! No? Vidím ho. Jedna hodina, letí nízko. Jo. Spearhead Blue Leader calling Wizard. Roger, Spearhead Blue. We have him. I'd say he's headed for Sheffield. Well done. Get it before he lays his eggs. Roger, Wizard. Out. Good work, Spearhead Blue. But I'm afraid I'll have to report your number two for using the radio irresponsibly. And I'm afraid to report my number two will not be coming home. Sorry to hear that.